pokojským zůstávkem do stěletnější máry, které odpíše se po první kolo na letošní mistrovství České republiky v Latinské Americké šancí pro 2017. Určitě spoleháme na to, že se bude na to dívat. Dovolte nám, abychom vám představili porotu, která bude hodnotit jeho výkony. Prosím soutěže je on velice stojící Pavel Kojetí. Odborný dozor má však dnešní den paní Dana Machatová. Přejeme těmto nádherným tanečním párům, aby se jim tady dobře tančilo. And the crowd's gonna remember me.